najednou některý moji známí, u kterých bych si nikdy nemyslel, že budou mít finanční problémy, mají prostě velký byty a tak dále, tak najednou si zjistil, že oni žijou totálně z měsíce na měsíc, nemají vůbec žádný polštář, nemají nikde zainvestováno, nemají žádný portfolio, nemají ponětí o finanční gramotnosti, takže v podstatě oni sice můžou vydělávat jako velkou spoustu peněz, oni to všechno propálejí.